Kamenicu. Vrozím panosti. Já mám svoji rekvizitu. Dneska je to takový speciální koncert pro nás, protože pravda, že je to už 10 let, to je strašné. Ale že už vypadáme čím dál, kdyby to pravda. Díky. Ale vy taky, že jo? Rozhodně. Bylo to, pane, já si pamatuju, byli jsme tady zvládli, já musím vyprát. Byl to pro nás vlastně jeden z fakt velkých koncertů s velkou kapelou. My jsme rádi, že jsme si to zase zopakli, že pořádáme ten geniální nápad. Tak, jasně. A chci říct, že jsme se dívali tady ale ještě jenom ten klub, který jsme netopli Petra. Je to takový basement, takže jestli jste to tady viděli, díky třeba teda nemohli jste to viděli, jestli jste tu byli v 10 lety. Tak prostě, to je jediná vlastně změna, jsem chtěl říct, proč kapela. Jinak jsme furt stejný, jsme čím dál krásnější, čím dál. Tak, strašná. Mě by ještě zajímala jedna věc, než teda si dáme ten song. Protože vždycky děláme takový sociální průzkum a mě by to zajímalo hodně dneska. Kdo vlastně na ten návěk chodí. A zjistím úplně jednoduše, přátelé. Všechny ženy dítě poprosím, jestli pro mě zakřičí právě zač! A jsou ty nějaký hlopé! Takže pane, pane, je to možný? Zkusím ještě jednou. Takže dáme tady pokus, ale ne všichni jsou zaostřeni. Takže ženy! Pozor, VC muže! Yeah.
Oh, bitch, no!